Takže to jsem já, Václav 646, a toto bude takové krátké video, jenom vám chci ukázat vlastně opravu. Já jsem zjistil, že to teď nejde, já jsem tuto verzi ještě nedělal toho a... Tak. Pryč, jděte. Toto si vlastně rozkopem, pumpáčem by to mohlo jít, jo. A nechte mě pídy. Na to se vykašu. Takhle. No, utečte, utečte, klidně, klidně. No, utečte, utečte. Tak, tady si dáme akorát tyto trapdoorky. Si je rozmátíme. A dáme je radši například takhle, protože jsem zjistil, že se nedá tím způsobem vylíst. Když to dáte takhle a zaklapnete vlastně. Takže to byla jenom oprava. Tak čus.